Pardon? Cože to řekl? Jaká tu polopa je strašný. Jdeme reálně po hodinu pozdě. Hello guys, vítejte u nového videa a jdeme spolu na moje první We Are Next fashion show. A dokonce mám stylistku. Crazy, I know. Takže vrátila jsem se ze Slovenska asi před včírem a umírám tady v bordelu, jakože tohle je extrém, ale tohle je můj první outfit, uvidíte. Jdu hodně ze své komfortní zóny, jo, takže bear with me. Budem tady muset trošku uklidit, ale já nemám čas, protože mám za hodinu, méně za hodinu, za 50 minut, takže jdeme se připravit. Já normálně nedělám tyhle sedící videa, takže uvidíme, jak to pojede, ale jdeme get ready with me. Asi začneme vlasama. A pak si udělám make-up, protože si myslím, že tohle potřebuje, tenhle fashion week musím, nebo fashion show, potřebuje fakt jako make-up. Asi si dám nude lip, ale přemýšlela jsem, že si dám, tohle ten nude lip, to si myslím, že by se mohlo hodit. Yes. Dám to jako matný, protože prostě to má takový mob mom. A tady tu červenou si dám jako na tvář. Guys, já nemůžu experimentovat tady teďka, to bude fakt blbý. Jdem si vybrat nějaký YouTube video, na který se budu koukat. Začala jsem, já nevím, jestli to zní blbě, ale začala jsem koukat na svoje starý videa, protože Sára se podívala na moje starý video and I kinda love it, protože prostě jsou to moje vzpomínky ty videa. Jo, a já si prostě koukám, jaký styl videí jsem točila, jaký to bylo v tu chvíli, jaký jsem měla pocity. No, takže jdem na to. Že já se tady snažím udělat hezký účes a já pak budu muset nějak dát hlavu do těch šatů, aniž by se mi zničil ten účes. Já vůbec nevím, co dělám, já tady experimentuju strašně. Jakoby mám jedinou pinetku. Vypadá to dobře? Like me, řekněte, že to vypadá absolutně uchvatně. Jak se rozbrečím? I don't know. Já jsem dokonce ve stresu, že se bojím, že i tenhle vlog nebude prostě dobrý, protože prostě jsem hrozně vyčerpaná zase. Vrátila jsem se z dovolený. Samozřejmě, ne, že bych měla depky, ale zase nestíhám. Prostě nestíhám nic. Protože jsem pozadu, extrémně, se vším, vždycky. Jdem si udělat make-up, už mám na sobě krém. Včera jsem byla na MAC eventu a dostala jsem vlastně dva korektory a dostala jsem ještě sérum, Skin Balancing Hydrating Serum. Vyloženě nevím, kolik je hodin, Kimli. A já mám půl hodiny. Zítra máme druhý den a zítra to bude teprve něco. Já se sadím, že mě strašně vyhejtíte, protože je to prostě něco divného. Je to prostě fashion a fashion je umění a není to prostě jako na každý den. Je to designérský a já z toho mám strašnou radost. Já k vám budu absolutně nejvíc transparentní, upřímná. Můj sense of fashion je docela na bodě mrazu. Jsem hodně basic a jako fakt se snažím a chtěla bych mít hezký styl. Třeba hodně velká moje inspirace, tak je Boris je skvělej na outfity, ještě Linda, víš co? Ta je skvělá, takže její outfity, já bych chtěla kopírovat každý její outfit. Vloženě bych udělala copy-paste, prosím, dej mi všechno. Akorát, že my máme úplně jinou stavbu těla, takže prostě se k nám nehodí ty stejné věci. Jsi do mikiny. On tady rád chilluje u mě v mikině. What is going on? Tady mám paletku z NYXu, to jsem dostala na to v tom Slovensku. To vypadá strašně. Já nevím, proč tady teďka experimentuju s make-upem, proč? Vyloženě DIY smoky eye. Girl, prosím lidi, kdo dělá make-up, nekoukejte na mě teďka, vůbec. Já se sunám celý obličej. I cannot do this right now. Já si udělala úplně na hovno make-up. To zpravidlo si prostě udělám jenom klasický můj make-up, protože já nic jiného teďka nezvládnu. Tohle se mi děje vždycky, když někam spěchám. Pokus číslo 2. První věc, obočí. Mám si rychlý kontur, to bude super rychlý kontur. Jsme ready, not bad. Musím si ještě zalepit prsa, jsem zjistila. OK, jsme ready. Nalepila jsem si prsa, nalepila jsem si tady pásky, takže mi to neuteče nikam. Mám dokonce i kapucu, mám k tomu podpatky, sluneční brýle a budu prostě jako gangster mom, chápete? And it's super cool, uvidíte, přísahám, ale já hrozně spěchám, jdeme. Vyloženě jsem zapomněla na bundu, takže umrznu, ale
whatever. Takže jedeme už a tady máme Káju, která jde taky. A teďka jdeme vyzvednout Borise. Guys, já jsem reálně tak ve stresu, to je šílený. A ještě k tomu tady mají být povodně, takže it's so great. Už tady máme Boriska, look at them, they're so pretty. Koukejte, on si udělal reálně prostě takhle z kravaty. Hodinu mašičky. Jsem to robil, vej, toto jsem robil hodinu, tuto mašlu. Blázen, ale krásná, bylo, stalo to za to. Ano, a vlasy jsou inspirované. Jakože... Wow, jo, ty vlasy jsou dobrý, ale. Jdeme o 25 minut pozdě, but that's okay, protože jsou povodně. We love it. Ale je úplně organized, ten je úplně příklad prostě, ne, ono všechno naplánovaný prostě, transition, všechno stíhá, my tady s tím lip. Ale girl, keď servujem toto, tak musím mať content. Přesně, miluju, content je důležitý. Boris je nejlepší a půjču mi tady sako, protože je strašně prší. Dobrý den. Já budem kabelko, ty tak to robí. Vyfasovali jsme jídlo, takže já jsem vám chtěla říct, že už máme za sebou první přehlídku, teďka máme pauzu, takže uvidíme a bylo to krásný, ale nevím, jestli bude copyright, takže I'll see you later. Už jsme zpátky z fashion show, bylo to fakt jako super, moc jsem si to užila a byly tam strašně krásné kousky nějaký, bylo to teda rozhodně mimo moji komfortní zónu, dokonce jsem tam zkoušela bomber, který byl také jako divný, ale já asi miluji tyhle ty balónové věci. Já jsem jí říkala, jestli si pamatujete, jak má taky ty růžový šaty a červený takový, jo. I know, I just know. Tak to je úplně stejný, jenom prostě zimní edice. Ale bylo to na mě moc malá velikost, takže nic. By the way, šaty, nevím, jestli jsem to už říkala, jsou od podtržítko Betty, podtržítko design, podtržítko myslím, že... Tři, jo. Jo, přistaň se ke mně tuli, třeba. Tady ještě budeš dneska klepat, chrápat, ty vole. Otáčím, ani nevím, co čeká, ten stupněm pájku. Chcete vidět, co jsem dostala za pyžamo? Já mám. Můžeme se tak dospojí prostě žlutou, takovou modrou zelenou barvu a dá na tu fucking kočky, vole. Mě tam se dá. I love. Cats. Ještě mám i vánoční. Napište nám do komentářů, jestli chcete od Kaji přehlídku všech pyžam, který mám. V příštím vlogu. Mým zájmu. Koukejte, každá středa a sobota. Řekni subscribe. Odebírejte Kimli kanál. A odebírejte i Kaji kanál, protože jestli jste viděli minulý vlog, ona měla vydat vlog a... Guess what? Bude, vlog bude, já fakt na tom pracuji. Dneska jsem dělala vlog, takže bude vlog. Ale já nevím prostě, proč nebyl ty 3 týdny, no. Halo, vy máte tak studený nohy, než hajíte na mě. To je Kája. Dobrou. Takže už jsem se zbudila, vypadám takhle. A přišla tady stylistka Liz. A koukejte, co budu mít dneska, jo. Budu vypadat jako dvě důza a počkejte na ten plot twist. Nemám... Jdeme to ukázat. Máme teda tady pod to takovejhle setíček a dokonce tady máme i super matching silonky, jakože ty barvy jsou úplně perfektní a tam k tomu mám ještě ty moje balerinky. To mi bude muset někdo teda pomoct. Oh my god. Chcete to vidět? A
cože? No nemám ruce. Ty ruce máme. Ty ruce zvedneme prostě ty šaty. Ale prostě budu prostě takhle. A mnak pod tím jsou kraťátky se senoukama. Budu prostě chvilka proti nás. Takhle. Tohle není špatný. Že jo? A pak, aby to bylo fashion, tak... Fity, ale jakože koukejte. Já vám říkám, že i si dneska někoho potkám, tak prostě to je konec jako. Co na ní říkáš? A ještě to mám trošku. No! Ty vypadáš, kdyby šla uklízet byt, ale jako sexy s těma podpatkama. Ty vypadáš, kdyby si v té teplákovce schovávala nejvíc sexy outfit prostě. Kája nás opustila, jo, a my jdeme teďka na Branclerou. Jsme ve venue, takže uvidíme, nechci copyright, takže vám udělám tady sestřih. Enjoy! Teďka domů, samozřejmě klasika prší, že jo? A víte, co nejvíc crazy? Jsou 3 odpoledne a já nestíhám zase. Já nevím, jestli jste mě tam vůbec slyšeli, jo? Takže já vám prostě řeknu, že jsme byli ve venue. Je to tam strašně super, bylo to tam mega dobrý. Sice jsem si dala věci, co měly lepek i laktózu a dost, ale to nevadí, dlouho jsem tam nebyla, dlouho jsem neměla nic takového, takže it's okay. Jdu na fashion show. Doufám, že se vám líbí. Já vím, že to je prostě jakoby netradiční outfit. You know what I mean? Není to úplně něco každodenního, ale prosím, dejte si, ať za to neschytávám žádnej hate, protože to asi nepřežiju. Ale mám teďka reálně hodinu a půl, abych se připravila. Teďka normálně, jak začala škola zase, tak tady nemůžu parkovat a během léta jsem parkovala úplně jak divá. I don't understand. My jsme vůbec ready a za půl hodiny máme vyrazit. Prostě obě nestíháme. A obě dvě se nám vždycky stejně. A teďka si jadu nahoru, takhle, jo? Akdy. Já nejsem vůbec hotová. Já miluji tu mašli, já tě mám ráda, proto se směju. Ale to je prostě, když jste s dobrýma kamarádama a prostě je vám dobře a cítíte se safe s nima. Ah, you guys, takže vůbec nestíháme. My jsme se tady ještě natočili jako transition TikToky. My jsme tady dělali, že máme trošku čas, ale... My jsme předstírali, že máme čas. Ale víš co, říkám si, aspoň stíhám natáčet tady YouTube pro vás. Kája tady natáčí TikTok. Už je mi jedno, že je špatný světlo nebo něco, protože já teďka tady fakt extrémně nestíhám. Já jsem zjistila, že místo toho, abych si dělala takový ty vlny, tak si tady dělám poukanou. Já jsem zvědavá, jak to dneska dopadne všechno. Yeah. Ještě jsem nestihla dneska vydat YouTube video, což za co se fakt omlouvám, protože prostě já se fakt snažím, ale bohužel to úplně nedopadlo, no. Imagine, kdybych měla takhle krátký. Kámo, to je hrozný. No, jakože ne, že no shade, ale to by tak strašně slušej ty dlouhý vlasy. Té. Počkej, to bych měla prostě měkat. Už jsem měla dvakrát v životě. Tak, ale to není vlastně tak, jako... To je vyloženě strašné. Tohle... Já jsem přišla na to, co bude asi moje YouTube videa normálně. Já budu dělat Get Ready With Me a budu dělat třeba 50 minutový Get Ready With Me. No ale to je ono, mě třeba nefungujou. Vás nebaví sedící videa vyloženě. Což je tohle. Prakticky. Hours later. Jdeme reálně po hodinu pozdě. Nechci říkat takhle, že jdeme o hodinu pozdě, ale... Jdeme. Mám tady svůj kostýmeček. Já jsem zapomněla říct, je to od Klárky Drevenákové. Nechám vám tady Instagram její, takže když tak se mrkněte. Jsme tady, čekáme na schodech a koukejte na ty looks. So cute. I love that bag. To
tvou tašku chci. That's so cute. I love, miluju. Strašně cool. Jsme vevnitř a teď skončila druhý blok. No a Kimli netu se převlíkla. Strašně to sluší. Look at that. Jakože ona nemá ruce. Dneska se trochu rozjela, ale nice. I love it. Připínáme vstupenky. Vstupenky jsou tady takový prostě tohle. Jo. Já vím, že naposledy jsme se viděli na fashion show včera, jo, ale momentálně jsme tady s Martinem začali záplavy, a s Kájou a jsou tady extrémní záplavy. Look at this. Pokud jste prostě chtěli vidět náplavku, look at that. Za posledních pár možností vidět náplavku, protože tady nebude. Ale koukejte na ty kachničky, jak si žijou. Oni jsou úplně happy, že tu nejsme. Jdeme na Sider, ne, dneska lidi. Jo, tady do kopulky. Hej, ale to byl takový rozdíl vždycky s tou přehradou, koukejte na to. Ona úplně zve. Tam můžou reálně surfovat teďka. Já miluju, my jsme strašní turisti. My jsme byli v Sapě, dala jsem Kaje ochutnat fočko poprvý. Oni tam dávají takový langošový placky, nebo tyčinky, nebo co to je. A naučila jsem se počítat s Martinem, kde tam si to tří. Tak zkus. Já vím, já vím. Don? Cože to řekl? Hi. Hi. Ba. Více v dalším vlogu. Takže trošku menší fail, já jsem teďka poslední dny vůbec nestíhala. Přítel už je doma, teďka je v dalším pokoji a pracuje. Já vám tady teďka konečně rozesílám ty giveaway balíčky ze soutěže. Omlouvám se strašně moc, protože fakt jsem teďka vůbec nestíhala život. To poznáte z těhle vlogu. Doufám, že se vám tenhle vlog líbil. Vím, že tenhle ten je ještě větší chaos než normálně podle mě. Nejsem si jistá, jestli jsem 100% spokojená s tímhle videem, tak doufám, že mě přesvědčíte o opak, že to video bylo úplně parádní. A když tak mi napište, jaký chcete vidět další videa, já budu točit teďka vlogy a přijde mi, že mě to teďka baví, protože prostě vloguju každý dva dny skoro, jako každý druhý den a dva dny. No, to je jedno. Snažím se být aktivní i na ostatních sociálních sítích, takže mě tam nezapomeňte sledovat. Pokud jste došli až sem, tak strašně moc děkuju, jste nejlepší, miluju naši komunitu. Vím, že prostě úplně boží, skvělý, miluju vás, takže napište do komentáře něco hezkého, co byste chtěli slyšet, aby to mohl pak číst někdo jiný, kdo se koukne na ty komentáře, abyste mu třeba zlepšili nálad. Já vím, že to je komplikovaný, ale vy mě pochopíte, protože už mě znáte. Takže I love you. Pokud se vám líbilo video, samozřejmě dejte like, odběr a samozřejmě i zvoneček, aby vám neušlo další video. I love you. Bye!